tutoriálu. Tentokrát jsem se inspirovala touhle krásnou kresbou takové, dá se říct, optické iluze rozsvícené svíce. Takže začínám s zablokovaným obočím a primerem. Nejdůležitější je samozřejmě referenční obrázek mít pořád po ruce, což dělám samozřejmě já, mám ho vedle sebe, a začínám tvar svíčky předkreslovat tuškou. Poté horní část hlavy vyplním černou vodou ředitelnou barvou. Mimochodem, tu černou v uších jsem umývala ještě asi 2 dny. Spodní část obličeje a dekolt poté vyplním slonovinovou barvou. Plamínek uprostřed čela zatím nechám být. Nyní začíná oblíbená a zdlouhavá práce stínování. Vnější okraje svíčky stmavím šedým a později černým stínem a postupně začnu stmavovat budoucí střed svíčky a samozřejmě ty okraje jako takové. Chci vytvořit svíčku lehce rozteklou, takže z ní přetékají pramínky vosku. Jednotlivé budoucí pramínky nejdříve vystínuji a teprve později je vykreslím černou vodou ředitelnou barvou. Dodělávám sem tam stíny, dokud nejsem spokojená s výsledkem. A to stejné vytvořím i na dekoltu. Co je tam navíc, je takový ozdobný okraj, který mi trošku připomíná rozbitý kámen. V podstatě jsem následovala referenční fotku a vytvořila jsem okraj, kousek od černé barvy, a těsně kolem té linky jsem utvořila nejtmavší stíny. Rozmazala je do ztracena. Ty linky jsou spíš takového ostřejšího rázu a velice nepravidelné, aby to simulovalo odloupnutý kámen. A nyní čas černé vodou ředitelné barvy. Jak jsem zmiňovala, orámuji nakreslené pramínky, barvu v těch nejtmavších stínech ještě mokrou rozmažu do ztracena. Také vytvořím tenké nepravidelné čárky ve vnitřní straně svíčky a na pramínky jsem tam dodala detaily v dalších jakoby mini pramínků. Víte, jak to vypadá, když prostě stéká vosk a pomaličku zasychá. Vypadá to tak mnohem realističtěji. Jako obvykle po stínech přichází světlo, takže bílou vodou ředitelnou barvou s výrazným odlesky světla. Díky tomuto detailu vystoupí 3D efekt nejen těch pramínků samotných, ale i okraje svíčky.
Nakonec se budu věnovat plamenu. Žlutou vodou ředitelnou barvou nejdříve celý plamen vybarvím, v horní části nanesu bílou barvu, kterou zapracuji do té žluté. Knot si předkreslím černou barvou. Do spodní části plamene nanesu oranžový matný stín, maličko červeného, hodně blízko toho knotu jako samotného. Aby plamínek vypadal, že září, nanesla jsem žlutý stín i těsně kolem plamínku na tu černou barvu. Těsně ke knotu jsem nakreslila trošku modrého stínu a nakonec ještě malinko bílé barvy do horní části plamene. Knot jsem ještě stmavila černou barvou. Nejbližší okolí očí a vnitřní linky pokryjí černou jumbotuškou. Vytvořila jsem si také dekorační umělé svíčky, protože používat opravdové zapálené svíčky je totální blbina, ačkoliv jsem to už párkrát viděla. Tyhle ty jsou z výtvarné pěny slepené do ruličky, plamínky jsou z papíru a stékající vosk je z lepidla slavné pistole. Na ramena jsem si je nalepila lepidlem pro zejt. No a tak to vypadá hotová iluze. Já myslím, že je to docela povedené, smím-li se tak pochválit. Co vy na to? Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mu dát like a my se uvidíme, doufám, u dalšího videa. Zatím ahoj!